Jak vidíte, my vás už nějakou dobu pozorujeme, pane Durove. Tě Sterus, zakladatel velkých sociálních sítí, miliardář milující sdílet fotografie svého počítačových zločinů. Jeden subjekt. Vaše představa o něm není důležitá. Úřady mnoha zemí ho považují za nebezpečného zločince. Nucož, pane Durove. Vítejte. Patron, baisse les couchettes. Mec, laisse-moi allumer une cigarette. Eh bien, espèce de PD, tu es sourd ou quoi? Je n'ai pas entendu ce que l'aîné t'a dit. Dobrý den. Tohle video je opět bez monetizace. Máme dvě možnosti. Buď ho dáme pouze pro členy klubu, ale pak ho uvidí málo lidí, anebo ho publikujeme úplně pro všechny s tím, že bude zadarmo. Vybrali jsme si druhou možnost. A doufáme, že vy, kterým není lhostejný náš osud, naše práce v Rusku, nás finančně podpoříte. No a pak je tu ještě třetí možnost, že se budete dívat na naše videa na Odyssee a i tam máte možnost pod každým videem nám přispět. Buď kredity, anebo penězi. Děkujeme, že se na nás díváte. Dámy i gaspaža, dámy a pánové, i v ruské divočině můžete pít české pivo Velkopopovický kozel. Oh. A rusalky pivo nepijou. Rusalky chlastají jenom české pivo. Отвратительная русалка. Zaujala vás naše práce? Podpořte Československou televizi v Petrohradu zaplacením dobrovolného koncesionářského poplatku. Tady na YouTube to můžete udělat několika způsoby. YouTube doporučuje všem autorům, aby ve svých videích zmiňovali možnost vstupu do klubu. Za vaše poplatky jsou vám k dispozici všechna naše videa, která mají omezenou monetizaci, jsou dočasně blokovaná nebo která jsou určena pouze členům klubu. Stačí platit 15 korun měsíčně. Také nám můžete jednorázově poslat takzvaný super příspěvek. Suma je na vás, třeba 100 nebo klidně i 1000 korun českých. Představte si, že polovinu našeho příjmu z YouTube máme z reklam. Dívejte se na ně, i když vás obtěžují, a nepřeskakujte je. Nežebráme. Sami jste nás žádali, ať na konci videa zveřejníme číslo účtu, tak, jak to dělají i ostatní autoři. Československá televize v Petrohradu. Vítejte v budoucnosti.